Dobrý den, já vás vítám u našeho dnešního videa ze série Dumbarev inspiruje. Dnes vám ukážeme, jak si s Bondexem připravíme dřevěný zahradní nábytek na sezónu. V prvním kroku musíme zhodnotit vůbec ten povrch, který budeme natírat, aby jsme zvolili ten správný nátěrový systém. V případě židlí to nebude vůbec složité. Ty židle vypadají poměrně hodně slušně, takže tam nám postačí použít náš ochranný napouštěcí olej Bondex Teak. V případě stolu to bude trošku složitější. Na té vrchní desce stolu jsou místa, kde se nám oloupal ten původní nátěr. Jsou tam nevzhledná místa, takže ta vrchní deska bude určitě přetřená naší lazurou Bondex Classic. Začneme stolem. V případě těch poškozených míst, kde se ten původní nátěr oloupal, tak ty místa velmi lehce přebrousíme. Celý stůl pak následně zbavíme veškerých nečistot a prachu. Po otevření lazury ji důkladně promícháme a můžeme začít natírat. Zbytek stolu, konkrétně nohy, kde ten nátěr není vůbec poškozen, tak tam budeme postupovat stejně potom jako u židlí, kdy použijeme ochranný napouštěcí olej Bondex Teak. Takže ten povrch stačí zase pouze omést, očistit, zbavit nečistot, olej důkladně promíchat a aplikovat v jedné vrstvě. Přebytečná vrstva toho oleje, která tam na tom vznikne a nevsákne se do 30 minut, je potom nutné setřít suchým hadrem až do sucha. Tak, máme hotovo. Nábytek můžeme používat už druhý den a bude odolávat povětrnostním vlivům po celou následující sezonu. Já vám děkuju za pozornost a budeme se těšit u našeho dalšího videa ze série Dumbarev inspiruje.